Jdeme tady z takového planetárního systému. Já si pamatuju rok 2003, kdy jsem nastoupila do sluneční čajovny. Chtěla jsem úplně změnit nějakou profesi, co jsem dělala. A dostala jsem nabídku, sluneční čajovna na Kladně hledala čajmeny. V té době dokonce žádný skoro ženy nepracovaly jako čajmenky. To byla neuvěřitelně zajímavá záležitost. A začala jsem vařit tam čaj a to mě absolutně pohltilo. Ale tak jakože to teď vlastně, to je už nějaký rok 2003, už máme spoustu let. Ale mě vlastně na čaji dostalo to tajemství. Pro mě úplně mě fascinovalo, když jsem si koupila nějakou svou první knihu Rádce milovníka zeleného čaje nebo něco takového. Tak mě vlastně dostalo to, že jakou vodou se to zalívá, kolik druhů je čaje, jak to vlastně jako, jak se dá vytvořit ta chuť a ten čaj vůbec. A pro mě to bylo nepředstavitelné tajemství, že co to je, jak ten čaj udělat, jakože čaj, voda, takové věci. Tajemství, ohromný tajemství. A pak jsem měla ještě jeden zážitek, když už jsem vařila ten čaj, učila jsem se to, tak si pamatuju, že to byl Darjeeling. Vařila jsem čaj a přivonila jsem si k tomu šálku a najednou jsem uviděla přímo to místo jako ten Darjeeling. Normálně tu plantáž, to sluníčko, ty hory a ta vůně mě tam přenesla. A to už potom byla láska prostě. Byly to dva čaje a byla to železná bohyně milosrdenství, která takovýma jemnýma vlastně chladnějšíma nálevama udělala asi 8 nálevů, nádherný vůně, sladká chuť a já jsem z toho byla úplně fascinovaná a to samý Tamari Ukuča Kyoto. Ty chutě, ono si to v něčem bylo malinko podobný, jenom jakoby v takovém v základu toho, že to je ta esence, že jemný čaj, ohromně lahodná chuť, nádherná vůně a teď pořád jako ten čaj dával další nálev a teď vlastně se stále držela ta krásná nálada toho čaje, že tam mě to, jako by mě to chytlo. To celé, co se tam vlastně u toho dělo, tak najednou si mě to zaháčkovalo, že tohle se mi líbí a to chci zažívat. Tím, že jak se člověk dostane k čaji, tak už jako jednou, když je to srdcová záležitost, tak už se ho nikdy nezbaví a ani nechce. Postupem času, jak jsem měnila potom i práci, že jsem odešla z čajovny, začala jsem se věnovat nějaké svojí tvorbě, tak jsem se postupně dotkla keramické práce. Dostala jsem se ke známé, která měla dílnu a mohla jsem si tam vyzkoušet točit na hrnčířském kruhu. A stala se mi taková nádherná věc, nechala mi večer dílnu jako samotnou, a už jsem ji měla sama pro sebe. Točím, teď pořád mi nešly nějaké ty úplně základní věci. A v jednu chvíli se to povedlo. A když jsem tak točila vlastně vycentrovanou tu hroudu hlíny a dala jsem malinko to ruce pryč, tak se mi tam najednou, jako kdyby v těch rukou jsem měla vítr, který mě začal šimrat u srdce. A najednou jsem zase zažila pocit, kdy jsem věděla, že tohle chci zažívat. Že takovou nesmírnou radost, že prostě tohle chci zažívat. A je to pro mě neuvěřitelná výzva, to točení je prostě jako nádherný, naučit se to. A člověk, když to sám jako získává ty znalosti, zkušenosti, jsem tam jasně, že se zeptáš, protože něco najednou nejde vymyslet a někdo už to vymyslel, tak prostě řeknou ti, že ti to celý zjednoduší. Ale je to nádherný prostě. A tím, že mě baví ten čaj, tak vlastně tím jsem se dostala, chtěla jsem ohromně hned jsem chtěla točit čajový konvičky. Dokonce jsem od té keramičky slyšela, že se to dělá jako nějaká závěrečná práce na učilišti, ale já prostě jsem hned chci čajový konvičky, tak jsem začala. Mě to totiž baví, mě jsou opravdu jako čajová konvička a miska a všechny propriety, jakoby, co se týkají, co jsou nejbližší tomu čaji, tak mě to ohromně baví. Ještě to vždycky vznikne tak, že třeba chci udělat nějaký kus pro sebe. Že někde něco vidím, to mě inspiruje, že je, to jsem chtěla mít k tomu svýmu čajování taky. Tak se začnu učit a najednou je tam další prostě pro mě vývoj v tom, že novou věc poznávám. A člověk si myslí vždycky, že to je hrozně jako jednoduchý, že je džbánek, co na tom je. Ale najednou prostě zjistí, že a tady to má nějaký zapeklosti, a tady to nejde, a tady se to nějak... A musíš na to přijít. A to je zase to výzva. To je prostě nádherný, že pořád je v tom nějaká výzva. Je pro mě důležitá jakoby funkčnost u té keramiky například. A to je prostě hodně důležitý pro to čajování, že tím, že to znám a vím, že nechci, aby mi to teklo pokličkou, aby to někde necintalo, aby se dobře drželo, aby se člověk nespálil a měl větší ouško, tak vlastně jdu takovým směrem, aby to bylo praktický. Je pravda, že někdy udělám ústupky toho, že se mi něco víc líbí a není to tak praktický, ale zase to má nějaký jiný efekt, že to za to stojí. A spojení toho čaje a keramiky, to je úplně jasný. Jako pro mě ten čaj, jako by ta čajová cesta dala to, že najednou jsem pochopila něco, uměla jsem si uvědomit, že
že co je to celek. Že to není prostě jenom čaj, ale že to je prostě i ta voda, že to je ta keramika, že to je to prostředí, že to je celá nálada, atmosféra a teď všechno, co je ještě zatím. To je vlastně jako takový krásný nekonečno, co se dál dá rozvíjet, že odkud je ta hlína, odkud je ten materiál. Teď pro mě všechny ty keramické věci, co dělám, tak jsou pro mě bytosti. Já jim prostě říkám čajové bytosti a vlastně každý jeden ten kousek je pro mě živý. No, že to není prostě kus, není to nějaká věc, kterou někde někomu nechám, ale hledá si to zároveň i svý kámoše, svý lidi, že k sobě pasujou, že konvička s tím člověkem pasuje, džbánek s tím pasuje k sobě a tak. A to mě na tom nejvíc baví, že někdy vytvořím i věc, kterou já bych si sama třeba nekoupila, že mě se to absolutně jakoby nelíbí, ale vím, že to je přesný, že to tak má být. A strašně se těším na to, že si to najde toho člověka, který z toho bude úplně okouzlený, že je, tak to je moje. A teď úplně vidím, že ten typ toho člověka a typ té keramiky úplně k sobě zapasují. A to je úplně nádherný. Miluju na tom celým ještě na té tvorbě. Když ty lidi přijdou, chytí nějakou tu bytost do ruky a začnou se smát. Mají úplně nádherný úsměv, že najednou se rozsvítí. A to mě baví. Jako kvůli tomu to vlastně mi přijde dělám. Že to je taková ta zpětná vazba, kdy já dostávám naspátek, že něco přinesu do světa a ten svět mi to dá tímhle s tím způsobem naspátek. A já tvořím ještě vlastně takový hrnečky i mísy, který vlastně zdobím, jakoby, je to pro mě taková krajinomalba. A tam vlastně jsou jednotlivý znaky, dejme tomu květiny, jako byliny, jako příběhy, hory tam jsou, člověk s krajinou, protože vlastně pro mě je to tak, že ten člověk svědčí té krajině, že existuje a krajina díky tomu zase tomu člověku dává tu svou krásu, tu zpětnou vazbu. A tak vlastně tam vznikají takový příběhy na pozadí toho hrnečku nebo těch silových míst, kde prostě lítají třeba bílí havrani a tam, to je, tam se děje úplně to, vlastně to kouzlo, to čaro toho příběhu. Tam vlastně vznikne příběh. A každý ho tam vidí vlastně i po svém, že můžu povědět, co pro mě tam běží, ale spousta lidí zase to veme a když je na to upozorním, že mrkněte do toho, že co se tam děje, tak najednou to zase vidíš, jak to s tím člověkem pracuje. Že najednou vidějí ty svoje příběhy a spoustukrát jsme se tak zastavili nad těma mísama nebo nad těma hrnkama, že wow, a teď těm lidem něco došlo z toho jejich života, že to prostě to zbožňuju, že no jo, teď ono to takhle nemusí být, no jo, teď, ale je to takhle vlastně. To je takový ještě další přidaná hodnota k tomu, kterou prostě fakt mám to ráda tohle. Stále mě zajímá nový a nový čaj, protože po každý je čaj jiný. Jinak zpracovaný, v jiném čase a podobně. Kdo zná čaj, tak ví, že čaj se neopakuje. Takže vlastně pořád hledám to kouzlo. Kouzlo čaje, je to atmosféra, já bych řekla. Jestli z toho mám vzít jako esenci, tak bych řekla, že to je atmosféra. Že vlastně toho mě to nesmírně, ta atmosféra čaje dělá dobře. Mě to umí vycentrovat, já se umím prostě zastavit, umím se sklidnit. Když mě rozhodí prostě běžný svět, že se něco někde děje a člověk by se z toho šel zbláznit, že nějaká katastrofa, tak prostě pomalu první, co si jdu, když se trošku uklidním, tak si jdu udělat čaj, aby jsem se u toho mohla stišit. A vlastně z toho ticha potom můžu tvořit. Ať už ten zase ten svůj běžný život, anebo potom tvořit ty bytosti. Tak tam je to moje kouzlo, nebo to kouzlo toho čaje, to propojení vlastně zase.